Vítejte u prvního dílu Rohaté kostky českého Warhammer Age of Sigmar podcastu. Vítám vás na prvním podcastu zabývající se světem Age of Sigmar. O čem tyto podcasty vůbec budou? Můžete se těšit na zpracování jednotlivých příběhů, pověstí, reálií, které jsou určitým způsobem významné v Age of Sigmar. Také se budeme věnovat jednotlivým frakcím, hrdinům či zajímavým skutečnostem, zvyklostem a tradicím jednotlivých klanů. Není toho málo, určitě je o čem povídat. Než začneme naše první téma, chtěl bych na začátek zmínit, že mě inspirovalo mnoho dalších podcastů, které jsem využíval jako kulisu pro barvení modelů. Možná i vy budete tento podcast využívat právě primárně ke zpříjemnění a narušení nepříjemného ticha při barvení, slepování nebo dokonce vytváření vlastních modelů. Z vlastní zkušenosti mohu dosvědčit, že poslouchání písniček nebo YouTube časem omrzí. Možná taky proto, že všechny své oblíbené kanály vyčerpáte a pak zkrátka nemáte co poslouchat, jako to bylo v mém případě. Naším úplně prvním tématem jsou Mortal Realms, neboli jednotlivé světy, které tvoří jedno velké univerzum Age of Sigmar. Bitvy, ságy či různá dobrodružství by nebyla možná bez světů, na kterých by se odehrávaly. Celé univerzum Warhammeru je rozděleno celkem do 9 světů. Každý z nich určitým způsobem reprezentuje charakter magické atmosféry, která daným světem proplouvá a z drtivé většiny ho pomáhá utvářet spolu s místními obyvateli. Nalezneme zde určité přednosti, zvláštnosti a třeba i unikáty, kterými jednotlivé dimenze disponují. Vezměme to tedy od možná nejznámějšího jména a tím je svět Azir. Azir je též známá v originále jako Realm of Heavens nebo Celestial Realm, země oplývající městy zářivých paláců a vznešené architektury, kde vládne samotný Sigmar. Po tragické době plné krve, utrpení a zmaru, také známé jako Age of Chaos, se zde usídlilo mnoho uprchlíků z různých jiných světů a znatelně tak rozšířilo celkovou populaci měst. Města nabízá dostatek prostoru pro revitalizaci a dočasné útočiště. Možná by takové zmatky mohly vyvolat konflikty a nepokoje mezi původními obyvateli a uprchlíky, ale nikoli. Navzdory různým rasám zde žijí všichni v harmonii a míru. Sigmar zde také plánoval svůj velký protiútok v podobě legie válečníků v zářivé zbroji známé jako Stormcast Eternal, které poslal do zemí sužované armádami chaosu, aby opět nastolil řád a osvobodil zotročené národy. Azir jako jediný ze všech světů nebyl dobyt silami chaosu, což se ovšem nedá říct o ostatních 8 světech. Dimenze Ekshai je zosobněním ohně, ale také vášněvých afektů. Sopky, vulkány a žár je jedním z dominantních rysů tohoto světa. V horách se tvoří rtuťová jezera a celková krajina tak působí spíše průmyslově. Život v tomto světě je velice těžký a krátký. Možná právě proto má místní lid jisté tendence k agresivnímu a odhodlanému jednání. Pro svoji drsnou a žhanoucí krajinu plnou silných emocí a agrese se temný bůh Khorne rozhodl obsadit tento svět pro své účely. Po dlouhé dekády se vedly krvavé bitvy a masakry, dokud nepřišly armády Sigmarových Stormcastů, aby sjednotili roztřištěný svět v opět jednotný a pevný celek. Válečníci Ekshai s novou nadějí začali bojovat s větším zápalem, aby vyhnali vliv temných bohů ze své země. Haish je další dimenzí, pro kterou je charakteristické samotné světlo. V originále se tedy setkáme s názvem Realm of Light a je tedy hlavním centrem takzvané bílé magie. Ještě předtím, než byl tento svět napaden a znetvořen silami chaosu, byl Haish po dlouhá staletí bezpečným přístavem pro elfy a lidi. Vliv temných bohů tento zdroj energie přetvořil na sílu, která lákala ty, co lační pomoci a nadvládě. Vlastnosti jako pýcha, smyslnost, velikářství, horlivost, fanatismus, ať už někdy míněn v dobrých úmyslech, sváděly své majitele k temným úmyslům a nebezpečné posedlosti. Zkaženost a prohnilost chaosu tedy přetvořila světlo moudrosti a naděje na dvousečnou břitvu nebezpečného vědění a myšlenek. Dříve světlo světa Haish svítilo jako maják pro ty, co potřebují pomoc. Nyní světlo slouží spíše jako varování. Shaish, dimenze smrti,
je místem zmučených duší. Nachází se zde četné množství podzemních chodeb a katakomb, které pomáhají tvořit velké království zmaru a tragédie. Každá rasa si tento svět vykládá trochu jinak, podle svých vlastních představ, ale význam mají stejný. Těmto pustinám vládne nelítostný a bezcitný bůh Nagash. Jeho krutost nahrazuje schopnost odpouštět. Příkladem jeho krutovlády mohou být obyvatelé města Shadespire, kteří se snažili Nagashově diktatuře vzepřít. Pomstychtivý bůh smrti je za to proklel a stali se navždy součástí jeho armády mrtvých. Shadespire se tak stal vedlejším rozšířením světa Shaiš, ale hlavně se stal výstrahou pro ty, kteří by chtěli vzdorovat jeho plánům a hněvu. Ulgu je dimenze stínů, země hádanek a symboliky skrývající svůj pravý význam. Pravda alež zde často splývá a nechává tak svoji oběť v nejistotě a pochybnostech. Těmto končinám vládne v poněkud vratké koalici Malerion se svojí matkou Moraty. Pro místní je charakteristická přirozená schopnost intrik, skrývání, nejednoznačnosti a manipulace. Ulgu je domovem pro mnohé elfy, kteří byli osvobozeni ze spáru temného boha Slanéše. Nicméně toto skutečnost zanechala na jeho obětech svou daň. Jejich smýšlení i těla byla nakažena či znetvořena zhoubnou mocí temného boha a země stínů se tak stala součástí jejich osobnosti. V této dimenzi je velice snadné se ukrýt před svými pronásledovateli, ale rovněž se v ní i ztratit. Hustý mlhavý závoj dokáže pohltit jak malé skupiny, tak celá království. Nikdo si nemůže být jistý, zda nalezne cestu zpět, nebo jestli bude vůbec někdy sám nalezen. Shamon v originále The Realm of Metal je zemí kovů. Její povrch může být někdy až matoucí, jelikož jádro země oplývá zelení a čistou vodou, zatímco velké množství okolního povrchu se leskne kovovými ložisky nejrůznější kvality. Obyvatelé žijí v relativním míru a prosperitě, kdy lid chrání duardinský bůh Grudny. Čím více bychom se blížili k hranicím tohoto světa, tím více se okolní krajina bude neustále měnit pod různými chemickými procesy země, které přetváří povrch i ovzduší. Zároveň tyto končiny obývají nomádské kmeny, které se adaptovaly na poměrně nehostinnou krajinu. Jejich odhodlání usadit se v těchto končinách možná zapříčinila touha po nevýslovném bohatství, ukrývající se v různých jeskyních a rozvalinách, čekající neodvážlivce, který se ho odváží získat. Je tedy jasné, že například pro orky jsou tyto končiny velice lákavým místem. Není divu, že pro svoji stále se měnící krajinu si našel oblibu jeden z temných bohů Zinj, který vedl dlouhé boje o nadvládu nad vším, co Shamon tvoří. Gairen zastupuje svět, který oplývá životem nejrůznějších forem, od té nejmenší až po tu největší. Celá dimenze prorůstá vegetací a může připomínat jedno velké přírodní údolí. Jeho obyvatelé od nejmenších výhonků po největší a nejstarší stromy žijí v harmonii společně s celým světem. Dá se říci, že jsou i součástí samotného ekosystému zvaném Jade Kingdom. Gairen je plný zahrad, lesů, džunglí a květin nejrůznějších druhů. Ovzduší je prosyceno pestrými vůněmi a jeho svěžest vyvolává radost ze života. Tomuto květinovému údolí oplývající životem vládne královna Alariel, řečená The Ever Queen. I ona musela čelit neústupným silám chaosu. Svět bující životem si oblíbil temný bůh hniloby, nákazy a rozkladu Nurgle, který určitým způsobem život podporuje, nicméně svým osobitým zvráceným stylem. Jeho armády postupně obsadili Gairen a proměnili přírodní oázy v chorobami prolezlou krajinu a veškerou harmonii přírody tak obrátili v morovou pohromu. Královniny válečníci, jejichž duše přijali formu stromů, známé pod názvem Silvanéti, za pomocí Sigmarovy armády tvrdě bránili hranice lesního království do posledního dechu, aby pak mohli obnovit to, co bylo spáleno nenasytností a vytrvalostí temného boha nákazy. Houževnatost Nurgových sluhů a uctívačů způsobila těžké ztráty. Dodnes se neví, zda Gairen bude dosahovat stejných krás jako předtím. Gur je široká plocha různě rozprostřených a roztříštěných kontinentů, známá také jako Realm of Beasts.
Drtivá většina obyvatel tvoří zvěř, monstra a hordy bestií, které se ženou napříč zemí za svojí kořistí. Zde platí pouze pravidlo silnějšího a toho, kdo dokáže efektivněji přežít. Dal by se říci, že se místní život rozděluje na predátory a jejich oběti. Vše závisí na hrubé síle a krvavých bojích o přežití. Žádný bůh by nedokázal zkrotit tak divokou zemi, možná až na výjimky, které tvoří skupiny orků vyznávající své bohy Gorka a Morka, respektive dvouhlavého orkského boha. Jednotlivé kmeny orků se v bitvách cítí nanejvýš přirozeně, proto časté potyčky mezi jednotlivými klany, ogory, bestiemi gigantických tvarů a celkové boje o nadvládu jsou na denním pořádku. Nic zde není účinnějšího než brutální síla a divokost, s jakou ji využijete v boji. A nakonec, údolí chaosu. Je územím temných bohů, které nemá ucelenou či nějak spořádanou konstrukci. Je to spíše pustina, vyplněná zjevy a formami nejhrůznějších a nejtemnějších nočních můr a děsů. Okolí a celková architektura spočívá v ostnatých a zraňujících budovách, sloužící buď k mučení svých obětí, nebo za jinými účely destrukce. Ačkoliv tyto pekelné pustiny všichni bohové sdílí, jednotlivé segmenty jsou přizpůsobeny charakteristikám a choutkám jednotlivých z bohů. Bůh Korn ovládá krajiny doslova nasáklé hněvem a touze po krve prolití. Neexistuje nic jiného, než dychtění po boji a prolévání další a další krve protivníků nebo své vlastní pro svého boha. Temný bůh Nurgl vlastní krajiny s oblíbeným přízviskem Zahrady života a rozkladu. Jeho vášní je tvorba nových nemocí a mutací, které následně přijímají a roznáší jeho věrní přisluhovači. Slanešovo království je zhmotněním extatických prožitků a senzací, zároveň však nevýslovného utrpení. Nakonec temný bůh Zíč, bůh nepředvídatelných přeměn a magie, jehož území je pod neustálou transformací, kde žádná cesta nevede na stejné místo dvakrát. Tito čtyři bohové pořádají jednotlivé výpady proti ostatním světům nebo pořádají nájezdy jeden na druhého, jelikož mezi nimi panuje velice křehké příměří, často protknuté intrikami a podlými pakty. To bylo v kostce o 9 dimenzích světa Age of Sigmar. Pokud by byl zájem, mohli bychom pokračovat v detailnějším popisu jednotlivých světů a tím vytvořit takový realm seriál, který by zabředl i do podrobností a příběhu jednotlivých ras spojené se svými světy. Další díly budou prozatím vycházet nepředvídatelně, stejně tak i témata. Pokud se vám tento díl líbil, zanechte komentář, reakci, poznámku, návrh na další téma, cokoliv. Pomůže mi to tak vylepšit kvalitu podcastu a namotivujete mě tak k další tvorbě. Děkuji za pozornost a nechcou vám bohové kostek nakloněni.